Kordus sledoval své tvrdé ohambí, které bylo schované pod kalhoty. Když v tom přišel Agrélus, jenž si všiml té obří boule. Páni, to je ale tvrdá klobása, mohu si na ní sáhnout. Kordus přijel jazykem po svých rtech, aby vlhké a rudé se zdály. Budeš muset, ty můj zajíčku, pojď, tvůj pán čeká, vysaj mě do poslední kapičky. Po těchto slovech si stáhl své kalhoty, aby vytasil své dlouhé kopí. Agrélovi zářily oči jako oči dítěte při Vánocích. Pojď, potěš svého tatínka. Agrélus se přiblížil a vzal do obou rukou chloubu svého mistra. Vždyť je to tak velké, to mě udusí, zděsil se Agrél a v jeho malých očičkách se objevily slzečky. Jo, Agréli, to je cena za úspěch. Proč myslíš, že jsem sám? Každá se zalekla mého koženého kije, přezdívaného Titánobijec. Agrélus se začal pomaličku honit svého mistra, který mu vrazil facku. Rychleji, ty smrade! Agrélus zvýšil své tempo a posléze vzal do své tlamičky Kordusův žalud. Hoň, hoň, hoň ty děvko, jinak ti ho vrazím do prdele a... Celý od kosatky ti ho nacpu do tvé vulgární huby, zařval Kordus. Ano, pane, zalikal jemně nadržený Agrél. Stačí. Ukaž mi tu svou malou proskvičku. Nevím, jestli teďka lekrem neznámý se snaží naznačit, že Agrélus je píča, ale pravděpodobně ano. Agrél si klekl a ukázal svou nahou řitní dírečku, do kterému zápětí narval Kordus banán. Ovoce ti svědčí, ty vrtlino. Au, prosím, pane, za co? Skučel Agrél. To máš za to, že jsem viděl, jak si olizoval nějakému imigrantovi jeho černou čokoládu. Já jsem tvůj pán, tvůj mistr. Jenom já mám právo jebat tebe. Zakřičel Kordus a následně mu vrazil svou tvrdou klobásu do čukou věnečku, který už svého krému dostal. Ano, prosím pane, penetrujte mě, mistře. Miluji váš titánobijec. Nikdo neví, jak to dopadlo dále. Ale jedno je známé. Kordus natrhl Agrélovi řič, což rotu nasralo, neboť jeho malé péro nedokázalo Agréla uspokojit. Děkujeme.